ještě musí třeba zapracovat. Tak určitě nám ukázal velkou kvalitu Sportingu, kde teda individuální technika hráčů je na vysoké úrovni, ale myslím si, že se tomu trošku blížíme. Myslím si, že jsme hráli dobrý fotbal, bohužel škoda se mi v finále s Baníkem na penalty, ale jinak jsem spokojený a to neznamená, že už jsem na Vavřínech a budeme pracovat pořád dál poctivě. Je to vlastně asi největší turnaj takhle v této věkové kategorie, co vám osobně přináší na rozdíl od těch domácích zápasů v nějakých těch žákovských kategorií? Tak samozřejmě hrajeme ligu, jsou to týdenní zápasy, ale tohle to bylo nadspaní do 3 dnů, hodně zápasů s kvalitníma soupeřema, takže tady nám ukázalo, že máme ještě trošku pracovat na fyzické kondici, ale hlavně, což není až tak důležité v tomhle věku, ale hlavně pracovat na balonové technice, jemná technika, takže to je alfa omega všeho. S těma zahraničníma soupeřama, že některé věci jsou rychlejší, pracují lépe s balonem, hlavně teďka ten poslední zápas s tím Sportingem Lisabon, že oni měli velice rychlý přechod do útoku a dobrou práci s balonem. Hrávali takovou vyčkávanou, jak získali balon, tak velmi rychle přišli do útoku, na co jsme nestačili reagovat a dostali jsme kvůli to těch 6 gólů, ale klukům bych chtěl poděkovat, že se nezdávali a pořád bojovali celé utkání. No. Na druhou stranu, jak pro vás, jako pro trenéry, tak i pro ty kluky, to musí být obrovská zkušenost zahrát si vlastně s takové konkurence. No určitě, minulý rok jsme hráli vlastně s Barcelonou, s Celticem, letos se Sportingem a s Kodaní, s dalšíma zahraničníma soupeřama, s kterými se jen tak nepotkáváme v soutěži. No. Je to veliká zkušenost. Díky. Jo, prosím. A jenom můžu se zeptat na vaše. Thank you.
bude si... Zase s medailema půjde. Thank you.